tady, teď jsme ještě stále na Moravě a pokud byste šli na druhou stranu řeky, tak by to už jste ve Slezsku. To je tady ta hraniční řeka. A navíc původně se řeka jmenovala Ostrava, to znamená, že název města byl utvořen od názvy řeky. To je jako v Straku. Tady jsme teď na Nové radnici a pokud chcete vidět starou radnici, tak se musíte podívat tímto směrem. To je taková menší žlutá věžička. Přímo před námi je taková bílá věž, to je kostel další, kostel svatého Václava a napravo taková menší žlutá, to je právě stará radnice. Přesně téhle úrovni. Stará radnice vlastně úplně rovně před náma, za řekou, za cestou je Selsko-Ostravský hrad. Úplně rovně. Řeka zatáčí, je nad tím silnice a za tu silnici vidíte takové další střechy. A takovou věžičku, to je právě hrad Selsko-Ostravský. To, co svítí, to už jsou světla, které patří vlastně k fabrice Nové Huty. Nová Hut, nebo teďka k tomu oficiálně mutáctví. Teďka bohužel není vidět, že to v tom opadu. Když trošku teda komíny jsou vidět, když se podíváte před nás, tak úplně vzadu takový komín snívá. Tak to je vlastně mutáctví. No, to si to patří k tomu, že vlastně jakoby, když se kráčí, tak ty světla vlastně mají trošku vidět. No právě dneska, když je skladno. Takže rád jsme si ukázali a možná ještě takové zajímavé místo uvidíte tady tímto směrem. Ten nejvyšší bod, který vidíte před kupeček, tak to je halda. Je to halda, takže vlastně umělý vytvoření kupec, halda Ema. Když se těžilo uhlí, to, co se nedalo nějak zpracovat, tak se vyváželo na jedno místo a z toho vznikaly takové vysoké kupečky, takže vlastně není to přírodní. No a ještě to místo je zajímavé k tomu, že uvnitř ta halda stále hoří. 50 let, stále hoří, prohodila do dna a můžete podat pěti stupňitelně. To hoře, uvnitř. A povrchu samozřejmě ne, ačkoliv dneska je velký mráz, takže nahoře musíte vidět sníh, ale když je třeba tak těsně pod nulou, nebo nula, a všude jinde je sníh, tak na hladě už sníh není, protože tam ta teplota vždycky je trošku vyšší. Tam rostou i různé teplomilné rostliny a tak dále, které tady v těchto nízkách se nevyskytují, ten hádě právě najdete. A dá se na tu haldu dostat, vede tam vlastně přímo turistická značka, takže to celkem takové turistické cíl, dá se říct, tady v Ostravě, celkem populární místo. Tak, můžeme ještě dál se podívat, kousíček, tady si ukážeme ještě stadion. Stadion, to jsou bazaly, stadion Baníku Ostrava, který tady vlastně hraje své zápasy. Momentálně samozřejmě zimní přestávka, to nehraje, ale většinou víkendě, kolik neděle, se zápasy konají. Takže bazaly jsou právě na to Slezské Ostravy. Je Polsko. A je to do Polska asi 12 km tady odsud. Třeba je to odsud blíž do Polska, než do některých částí Ostravy na opačnou stranu. Takže to opravdu kousíček. Teďka bohužel nemůžeme vidět ten dálniční most, který je tímto směrem. Máme vlastně jako mezi těmi komíny. Komíny, to je vlastně stará chemička a mezi nimi trošku dál je dálniční most. Hned za ní pak je vlastně landecká lokalita, tam se nachází muzeum hornictví, největší v České republice. Ona je taky trošku aktivní, ale určitě ne až tak, jako právě ta Ema. Ale vím, že před pár lety to bylo ještě uzavřené, vlastně tam nikdo nemohl se dostat nahoru, protože tam ty teploty byly takové trošku nebezpečné. Jinak tady pod náma ještě to jsou
Pomorského starý, to je největší relaksační rekreační oblast tady v tomto městě. Já to vypadá samozřejmě tak